Dneska to bude opět Very World of Tanks a je tady se mnou Vajk. Ahoj. A dneska tady máme speciální věci. Že? Ano. Bude to... Hej, já jsem si tady fakt nechal ty mody ještě. Je ten Churchill vypadá jinak. A ten obyk... A já bych se ho třeba načíst. Aha. Tak to jsi dobře aktualizoval drivery docela. Docela ti pomohli, kámo. Docela jo, pátá vteřina. Pátá vteřina, dobrý, dobrý. Jeden doleva. Hele, a tady je hodně heavy, tady můžu dát misi. Když ty minimálně tři přeřezky těžké tanky, jestli mě vyžereš ten třetí, tak já nevím, co udělám. No a ty jsi schopný vyžrat úplně všechny. Počkej, co? O čem lež? Na jakých videích, co? Teď točíme teď? No tak a teď my si nedáme práci na žádných videích. Co řešíš jako? Jo? Tak můžeme to třeba vydat, no. To už je pro nás práce, no. Jak znám třeba Super Robyho, tak on může mít video natočený klidně půl roku a ještě ho nevydal. Třeba to, jak jsme říkali v tom update, jak přišly ty novinky, ještě doteď to nevydal, říkal, že to třikrát vydá. To asi bylo divný to vydat teď, ne? No, protože on už to má, víte, půl roku natočený, já jsem tam, jak borec, největší borec, no, jsem to tam, fakt... ty vole, mluvil, přece jak pát. Nešlo, přece, jak jsem to udělal, co, jaký program? Přece jsem udělal ten program. Jo, protože jsi vůla mě se zkontrolovat. Já tam jak pán mluvím asi půl hodiny. Říkám všechny novinky úplně, jak párek. Vtipy tam jedu, tyba jak DJ. A on to poserem na nějakým nahrávacím souborem, nějaký složky tam neměl. Blbec, že? Já bych ho normálně zabil. Jedem raž bísuka. Ale mě se jde, že tam budu muset dát plnou kopu. Já měl celou dobu 50, teď mám 33. Au. Já bych chtěl jenom říct to, že tam budu muset, nebo já tam nedám žádnou písničku, radši jak jsme minule měli asi 7 banů na tom jednom videu. Bylo to zakázané asi ve třech zemích, ty vole, to video. Protože Lukáš si chtěl poslouchat to, co on má rád, víš. To nebyl Ranking Park, to byl Míša. Nebyl Míša. No fakt to nebyl Míša. Hej, já bych třeba mohl mít ještě debič teďka, jako super by levá strana. Jo. Na tebe mířuji jenom 10,5 tanků, že jo. No, to PZ-ko taky. A hezky mi nakládá. Jako mám 81 damage, to je dobrý. Jo, mám jednu ránu. Dvě. On jako uhečkuje. Já ho dingám. Prý, já jsem mrtvej, on mě uhečkuje to PZ-ko. Jo. Jo, on je teď one shot, no jasný. Dobrá hra. Nejo. Nejlepší je, že tady jsou staklí, jich je asi 10 staklých tady na tom místě prostě a máme AFK. A mám AFK VKčko, který stojí na bejsce. Ten garáž musím tady jako to nemá smysl se na to dívat vůbec. To je jako ripping rip guys. To teda jako. Jeden nějaký nízký, jo nemusím vlastně nízký tanky, já potřebuji vysoký jak barák. Minimálně. Já jedu tady ten vysoký tier, který je vysoký tier jakože 1, 2, 3, 4, to je sedmička, osmička dokonce, jakože 1, 2, 3, 4. Cože? To video uděláme tak půlhodinový, ne? Já jsem slyšel dvouhodinový. No a možná se, jako ještě možná tento, nebo až příští týden, se můžete těšit, protože super by si dneska stáhl lolko, takže by se něco mohli natočit. Jak ho to učím, já ho to naučím, mám slibu, teďka vám tady odpřísáhnu, že udělám všechno pro to, abych ho to naučil. A natočím to. A to udělám teďka přes ten, přes OBS, aby to bylo very good English.
Open Broadcaster software si můžete koupit a je to velice dobrý program, který vám žere jenom 90% výkonu. Já mám na lolku 300 FPS, kde nejvyšší grafiku, ale když máte až tak mám 30. A logika je kde, haha. No tady mám, tady když nenatáčím, tak mám na vodku 100 FPS nebo 8, nebo 60 FPS. Ale teď když natáče, tak mám 50 FPS, kde je logika, sakra? Teď mám 37. Protože Leopard je very good spotter. Today. Čus prase. Tě budu hitovat, že to bylo hodně ulapené. Ty vole, tak hodně štěstí. No to určitě něco udělá. Ty já mu zkusím sejmout. Nejvíc, co je smutný? Že já mám od té doby, co mám toto povídělo na tom VZ-ku, ne? Tak jsem si dal poměr nábojů 20 APček, 20 gólů, 3 Hčka a ještě ani jedno jsem ten gól nevystřelil. Má to dobrou pene docela. 181, to stačí. Jako ty máš 192 jako. Pořád to mám lepší já. Jakoby na... No jako já jsem lightko, víš co, takže to... Ale ne, jakože na... Já jsem lightko, musíš to brát tady v tom ohledu. Chápeš? Já jsem Lightko, ty chceš úplně nějaký hovno z kanálu. A bych chtěl už damage další. Yes! 246, to mám ho. Ale toho Indiana. No každopádně máme, říkal jsem, že tady máme dva pohledy. No každopádně máme dva pohledy, jeden bude ode mě a druhý od Superobyho. Ne, to neuděláme. Zas tak s tím videem nebudem pracovat, jo? To ne. Prvý, ne. To si jako... No, minus milion, no, možná. No, se mrtvej. Skoro, no. Ha! Na bejtě, no, bridge. Takový lakr, ne? Co? Lakr, bo, já ti dám lakra, já ti zničím lakra, rakve. Jdi se zabít radši. Yeah. Mě blokoval naše VZ-ko. No jasný, nebo... HA! Co jsi říkal? Teď mi dal jenom 874. No, kolik máš HP? 578. Ty vole, že můj řekne 8 a máš 6. A ty jsi mrtvej. To si vykoukne. Protože jsi noob. A teď bych chtěl nízký týry. Podívej se, kolik máš už natočeno. Minut. Já se podívám. Já mám jako 14 minut, jenomže natáčím díl, že jo? No dost. Protože tam se teď zapoju profi. Máme jako dvě bitvy, no. Ale nějak tak no. Ale já teď jsem teďka zapojil totiž moje profi editovský je. Cože? Type 4 Heavy Dingle Leoparda do věže. Ne, je to normálně. A s 3 goldy ten náš. Asi nejspíš, nevím. Ten Leopard má tak smutný DPMko. No tak on ho nemohl ustřílet toho typa. Přitom byl na boku. Tak ale on byl na boku a ten type se otočí zadkem k pilotovi. Ale ne, proběhl každou, právě. Asi by šel nízký tiery, nebo nižší. No já jsem samozřejmě dneska zapojil speciál pro tohle video nějaký edit skills. Jo. Takže tam dám pár stříhlážníčků a bude to dobrý. A buď dobrý. Ty vole, my jsme profíci. A dáme nějaký eboli, dáme tohle, to je hodně velká ebola, to jsme dlouho nejeli. Tak jedem, dělej, dávej tanky. To trvá 14,5 let, ne? Jenom jo, tak to je dobrý. No, to už jsi skoro stejně starý jak já, no. Kdyby to tak dlouho trvalo. To jo, no. Co děláš? Mluvím. Jde se zavít. Ne. Jo. Mikrofon. Profi držák, víš, já mám držák, já jsem si ho sám vyrobil ze dřeva.
A náhodou drží, ale dobře. Jakože, ahoj. Jako to je takhle, ten držák drží dobře, ale ten mikrofon padá. Ten mikrofon padá z toho držáku, víš, jakože mu drží mikrofon a ten mikrofon padá. Chápeš, víš, co je. Jedem na prostřek a jdem to rašnout. Ale já bych fakt chtěl jako, jakoby, víš co, že bych třeba lolko natáčel, já nevím, dal bych si 3 hry. A drž, buď se zabít. Takže bych natáčel třeba 3 nebo 4 hry. Jakoby v kuse. Pak by to se stříval na nějaký funny momenty. Jako já si myslím, že bych to zvládl, ale horší by bylo to... Proč ne? Třeba v Camtasii je to úplně jednoduchý to stříhat. Ježíš, víš co vole, vedle sebe mám Genius, ty vole, nějaký repráky bílý, monitor mám Acer, myšku mám Hama, Rage, klávesicu mám GX Gaming Scorpion, mikrofon mám nějaký hovno, pednu mám vole, nevím co to je vole, Lynx, chceš ještě něco vole, vzduch mám od planety, jestli chceš vědět. Stropper jsem maloval já a boky tady zdí mě maloval Street, chceš ještě něco vědět? Ještě firmu třeba nebo telefonní číslo jej. Vole. Adresu nevím. Aha. Já jsem jej nikdy nechtěl. Pojď do toho PZ-ka. Tak uhni vole! Prýstě do toho PZ-ka, musíš stoupit přede mě, ne vole. Logika super dobil, nechcete tady s tím hráčem hrát nikdy. No, to dělá vždycky vole, pojď střílej do nějakého tanku a stoupej si schválně před vás. Nebylo. Ale bylo. Co, se podívat za sebe, víš? No právě, neči. Zap ten tank, za tu Artinu. To do čeho střílem právě teď. O, easy get wrecked bridge. Nemůžu střílem do B1. A oh, shit. B7 Artina mě střílí. Zas. Mě tady ustřílí B7 Artina, kámo. Na kopci, já střílí mě hečka. Já vám dávám po 60. Au, murder. Jako nechci ti nic říkat, no tam, kde, na camper postu asi, kde jinde. Co ti dal? Jo, ha, murder. Jo, zdravíme, čus. On mě zabije teďka, ale. Jo, to je logický, ne? Tak řekl jsem, že zdrháme, neřekl jsem jak a kud má zdrháme. Vrčím tam lagu. Protože... A proč jim kamer cím lagu? No, protože jsi škýt. Proč nemám ani jednu? Já dingám Valentina Goldama, dobrý. Já jsem začím s Kenzaj Goldama. Ok, já jsem ani neviděl. Zatím zapojím dobrý play. Hele, jedeme vyrašovat. Jsem rychle, jedeme vyrašovat, jedeme 27, kámo. Proč ne? Prosím tě, jiný Marty, to tady jsem, ne? A bude, bacha to, tam možná bude Valentine, ale whatever, jedem. Zapoj tam tu dvojku a už to tady drandím 30. Já to tady drandím 30, 32 dokonce jsem to rozjel. Kámo, cože? On se topí. On se utopil. A! A! Tak a takový styl. Počkej, já si dám tu BT7 Martinu. Oh, yes! Asi. Ale můžem si pořád dát bratry, ty máš 8 na zápek. Už si nemůžem v podstatě dát bratry. Já tady si jíždím jak babica po pánvi. Babicovi po pánovi. Viděl jsi to? Jo, moc dobře. Taková pěš, ty vole, mi letěl až na Mars, ne ty. Jukal, tam běž 5 metrů hodně. Jako neviděl tu věž, ale viděl jsem jenom ten amorek, jak to udělal. Pšu. 950. Well fucking played. 950 very good grafika, nikdo nekupujte, je to největší shit, co podívejte na ty videa, to je super obět.
O! Oh, já chci ránu! A já tě málem pomstil. Chybali milimetre, chybali. Jo. Byl rozdrcen v boji, ježišmarja. Ty ještě chcípneš prostě. A tady s tímhle si chcete dát bratry, jo, když on najede bokem u Valentinovi nebo čím. 29, 18, 9. Já mám 27, 13, 10. Ale tak tady s tím tankem je to naštěstí normální. On jako stříjí rychle, víš dáme co to je. Dáme 10. Nedáme. Nedám vůbec, ale ne. Mhm. Žádný desítky lidi tak, se zabíjí. Tak 6, když nemáš. Tak to je 2 lighty. To je 2 lighty nemám, já jsem včera prodal. Jasně. Jedem, ne tohle fakt nejedem. Já vím co pojedem. Vůbec tady v té hře nebude rageovat. V desítkách. Ne, to nepojedem, ne pryč. Jedem lokusty, to jsou takový ty zajímavý tanky, který každý ho zajímají, víš co, takový ty tanky. Tak já tak 3. 251. Já mám tak 100. Typu 100, kolik ty pojdeš ty? 63. Okej, okay. Tak jsem se smílil trochu. Kolik jsi ty máš ty? 251. No a kdo si tady honí ego a BN-ko na nízkých týrech, jo? Já ne. Ne! Má na Kromlově 1500 bitev, ty vole. Už 2. No. O, já jsem se načil. Ale dobrý je, že maximální damage s Kromlem jsem udal já. To se ty skilly poznají. No, já jsem to... Ne, ne. Vždyť jsem to dal dost víc. Mně chybělo přece nějakých 8 damage nebo 10, ale já jsem dal 2 na blind. Dal jsem 2 na blind, ale je to o 100 něco, jo. Tak já dal 2 na blind, ne jednu. Můžeš počítat, tak už je 1, 2. Aha. Ty. Ne, ne, jako 1-2 ještě zvládnu, ale jako 3-4 to už je těžký hardcore. No co? To už nezvládne ty vole ani matikář. Počkej, jsi spletl adresu docela. Docela dobrý driving skill, jste ji zapojil, jsem to narazil do prvního baráku, co jsem našel. Ty vole, jeden. Super by se rozjel, ty vole. 2 dokonce. Cože? Co jsi to za... No, dobrá křížová palba. Já tady střílím. Já střílím, co můžu. Dívej na mě. Já to dingám. Ono to má derpa, tady ta věc. Jo, má to derpa. Ježíš, střílím, co mě nohy stačej. Jo. Už ti zabiju. No, jakž tak, řekl. Ale dingat tady to hovno bych nemusel. A dingat ho po druhý nějaký ne, co? Úplně není ten skill, který by si střel. Třeba by vystřelil, takže jedu. Netrefí mě, že ne. Díky. Já už tě jedu dozad mu jim. To Mardera zabiju snad. Tak ne. Zabiju ho. Easy. Kalkuj ty tohle. Zase mi hápkala. Pojď sem, umři! Ty fakt máš 7 hápek. Ty tam úplně stříleli a rašoval to mě 46, to jsi někdo... Máš damage! 626. 661, dobře mi. Ale ne, jako docela potaháno. 12 damage v četě, 13 damage v četě.
dohromady skoro. Cak, Kerry, no. Pevkli, prosím tě. Na mě si vždycky můžu spolehnout. Jako moc bych to neskoušel, jo, ale... Já, já osobně bych... Tak asi pro bych... Já... Drž hubu! Co mluv? Jako já osobně bych sobě ne... Já tě ne... No, nevidím. Kde je? Já ho dingám do zadku, dobrý. A to je předek. Kolik máš? 700. Kolik přesně? 694. Kolik ty? Kolik ty máš? To bych ho spadl. Nice. On tam kepuje, říkám, že tam nebude. Má blbost kepu tam. No nestíhám, no. Jen to kepuje totiž. Dále docela carry, no. No ani ne. Jako kdyby nekepoval, tak máme nějakou damage ještě do něj, no. To asi jo. Samozřejmě. To je nejlepší jezu. Já mám první třída, ha! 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 Počkej, my jsme dvě topky a pod náma má typek 250 damage a třetí, jo. Little problem. Okay. Tak jako samozřejmě pokerovali jsme to. Pokerovali jsme to. Jedem tohle a pak dáme ještě jednu hru a asi konec. Já se podívám, kolik natáčíme. Já, jako já už se mám půl hodiny, no. 27 minut. Jo. Další dáme nějaký krutý, je, nechci, ne, takhle, kdybyste po mně chtěli, jakou, jako, zahra bych úplně s každým tankem, kromě ISS. Zahraju vám nějakou normální hru, úplně s jakýmkoliv tankem, jo, tak já kromě té desítky. Tak model. A, no tak to je úplně easy. Kromě té desítky a takových sršek, který jsem nenáviděl, vám zahraju. Úplně jako normální bytu, úplně skoro s každým, kromě jezdí. Ne, teď byla dobrá na odřady. Ale já jsem nemluvil o normálních hrách. Jsem mluvil třeba o výcvikovce, že jo? Že tam bych nezahrál s tou jezdičkou, protože nemá penetraci. Takhle, řekl vám to jinak. Zahraju vám ze vším, co má penetraci. Aby byl přesnější. Nedáme výcviko. Nedáme. No tak to je jasný, že já že... chci ani hrát, ale ne, to já nebudu hrát výcvikovky. Já mám 300 tisíc ty demente. No nemám, no, protože nejsem idiot. A kupuju si tanky na rozdíl od tebe. A střílí APCRka. No střílí APCRka, protože mě střelil do zadku za 13 a tam je APCRka. T2 light, vole. Jo, super, vystříje s kulometem asi na 500 metrů, to bude chytrý. To toho trafí čvrdí. No, to je stejný. Ty vole. Ježiši. Proč dráží tak dobrou hru? Počkej. Ten, toho Mad Maxe jsem si koupil vlastně, až jsem měl tu lepší grafiku, že jo? Jo, dobrý. Co jsi říkal? Je! Yeah! Mám. Ty, všechno se mě pod kontrolou. Brzy to bylo všechno kalkuje, super mi běž mi. Úplně všechno mám vypočítání, dívej, teď tady najdu, chcípnu, dám si půl damage, to je calculate all. Je tady udělám sinistrappinga. No, byl bys hodnej docela. Tady jsem udělal sinistrappinga, tam máš free damage. To PZ-ko si vemu klidně, hele. Tady toto přede mnou samozřejmě. A já mu krájím už dozadu, ale nemám náboje.
Nebo náboje, nemám nabito teda. Už jedu super doby! I saved you, my brother! Já nemám nic. Lol, lol, tak ne. Já nevím, jestli to dám, jakoby. Breeze, calculate it all. Otoč ten tank, blbej tupej. Jedu si pro tu damage do někoho ještě. Kolik máš damage vůbec? Máš ho? Ha, já mám 269. Mám o stovku víc. Co se... No, šekano. Ty máš 3. No, tak to je o stovku. Tak už ne. Ne, já... Ty máš... Počkej, já potřeboval obě, já ho potřebuji neprobiju. Easy, mám víc. To má strašně upí reload. To reloadí tak dvakrát rychleji. No však, já jsem to hrál vždycky prostě ten nejvíc. Mám to nabíjí asi o polovinu rychlec jak T2 light. Ten flip. No, zepředu rozhodně no. A to obědu, když jako zabije. Jako tu T45 kostr. Ne, já jsem polovinu myslel, vole. Ne, spočka. Snad to probiju, všel. Dobrý. No nedal. Mám 5 kg, easy, dap. Já vždycky jakoby asi budu stříhat tady ty, jako jak někoho zabijem a tady si to předávám do té garáže, jak mám tu černou obrazovku, jak to budu stříhat. Protože, jako víš co, nikdo se nechce dívat na černou obrazovku. To bude docela carry, no, ode mě. A super by tam zahrál z velký ovno, jako vždycky. No, jakoby nevím, co teď dáme. Tak teď dej toho modela. Ne, já tam nemám posadku ani vybavení. Tak říkal sklidně přece. Ale až tam budu mít posadku a vybavení. 45. Já nemám tady 45. Máš. Co je tady 45? Tohle. A jo, to je dobrý tank, ale. Pokud není proti tobě, no. Úplně není. Ach, já jsem na, jakoby ve dvojkách, no. Okay, to je free. Tak jedem middle. Takže co nás probije? Úplně každý. Ne, ten 2 light zepřil má hodně velký problém. A PZ dvojky tak. No tak to zase musí mířit, to nikdo nedělá. A PZ dvojka by to měla taky trochu cinkat ještě. Nevím, tak 1,5 milionu. Jako když někdo začne mířit to průzory, tak to je úplně easy penetration, ale nikdo nemíří. Hej lol, kámo, dívej na tu vidějšceru, ty máš takový watch mode low, a já. Taková watch mode low, víš, ne? Proč? Co jsi řekl zas? Hej kámo, proč neudělali takový to, co je v GTAčku, 5C? Když tak, když si dáš jakoby na nejvíc tu grafiku v GTAčku, tak jakoby ty vidíš ty odrazy od toho, jak to je auto je nablízkaný, tak proč to je? No a pojedu na 3 FPS, ne se zpustil. A nebude moc natáčet, dokud nebude mít 3090 TQ, vole. No, a ty máš 950. Super, by jako stovka rozdíl. No, je tam. Nevím, že v reálu jsou to asi, je to asi 5000, no. No, vlastně ta 950 taky stojí hodně, že? Počkej, nemůžu si tady dávat damage. Je tu. Sjíždím dolů. A obral jsem si 0 HP, jsem dobrý. Já taky oba dva. Budu pomalej jak tvoje matěr. Matěr, sjebaná. Jdi na chvíli. Jdeme zapojit polštinu. Jdi na chuj.
pědalaný polský štít. Suka polsky, aha. Ale nejlepší je kombinovat polštinu a ruštinu zároveň. To je prostě nejlepší. Au, ale on je dává, ale. Docela ryb, ale. Dobrý, easy. Easy hrát, 50 damage, 120 damage, 120 asist. No, já mám 301 damage a 1 run od 20 asist. Dívej, teď se tady zabiju. Je! Yeah! Jsem trochu přetočil, hele. Já si pak musím jít udělat oběd. Je dobrý, že to říkám na video, že? Takže to zakončíme teďka. Jo, kámo. Okej, brácho. Takže pokud se vám videjko líbilo, určitě můžete zanechat tady dva lajky dokonce, jakože. A minimálně 5 lajků, jako. 5 lajků a bude hnedka další video. Ne, nebude to, neříkej, z toho neuděláme. Ale jo. Au, jsem si něco zařízl do nohy. Takže jo. No, takže počkej, já ukonču. Takže pokud teda se vám video líbilo, zaňte ten like a můžete dát odběr a komenty radši nepište. A pokud se vám více takových podobných videí líbí, jakože dva pohledy, jakože jedna dva, líbí, tak dejte rozhodně ty lajky, že jo, musíte, chci vidět tu podporu, jak říká Frisku, víš co? 100 000 dislikeů není jen tak. Tak chci vidět tu podporu, jako. A tak, no, takže tak, a jdeme zapojit trochu skills na editování, no. Takže jo. Takže čus!